Čau lidi, mé jméno je Kapr a vítám vás u mého nového videa. Lidičky, dneska tady bude takový menší unboxing, jelikož mi přišel dlouho očekávaný balíček, no pro mě dlouho očekávaný balíček od Belabel.cz a ten balíček je tak zároveň trošku pro vás, takže se na něj podíváme. Jestli to všechno přišlo v pořádku. A tady máme jako fakturku, něco takového, jo. To hlavní tady je, já mám to, jo, balení, ve kterém je balení, to je super, tohle to hodíme do šajse, tak jo, a tady vlastně máme to hlavní, jelikož já jsem si pro vás, jo, to vypadá suprově, já jsem si pro vás nechal vyrobit samolepky, jo, první samolepky, který jsem si nechal vyrobit, no tady to trošku blbě ořízne, tak, příště se na tom zapracuju líp. Tak jsou takovýhle Babeta Gendy samolepky, zaostří se ty potvoro. Jo, takovýhle krásný Babeta Gangový samolepky. Zatím jich mám na rozdání 20. Ale hlavně, co jsem si nechal vyrobit taky, tak i svoje vlastní samolepky. Takový reprezentační samolepky. Jo. Takovýhle krásný, zaostří se na to, super. Jo, takovýhle krásný Kapr Channel samolepky, hele, s YouTube buttonem a logem Instagramu. Tyhle samolepky by měly vydržet vlastně v dešti, v zimě, v létě. Prostě, když si to lípneš na auto, tak by ti to mělo vydržet. Nebo na moped, Babetu. No, hlavní věc, proč jsem si takovou objednával, na kterou se teďka podíváme, tak mě celkem mrzí, že to nepřišlo v ten termín, ve kterým jsem chtěl. Jo, protože to mělo přijít už minulý čtvrtek. Takže dámy a pánové, já jsem si objednal takové to fajné triko. Takhle krásně nápis Kapr Channel, jo, YouTubeový button a logo Instagramu. Je teda pravda, že ten potisk by mohl být o něco kvalitnější, ale na jednu stranu za 4 kila si myslím, že good job. No, já si to jdu zkusit, ale asi vás jako nebudu vystavovat mé špekatosti, takže si tady dáme střih. No řekněte sami, nevypadá to skvěle. Já s vám úplně radost, jak kdybych dostal dárek k Vánocům. Samolepku Babeta Gangu získáte velice snadno. Bohatě stačí, když navštívíte stránky Babeta Gangu, napíšete mi tam zprávu a určitě se nějak rozumně domluvíme. A samolepku Kapr Channel získáte tak, že mi napíšete na Instagram a taky se určitě nějak na jejím předáním dohodneme. Samolepek mám nějakou zásobičku, takže když mě potkáte na nějakém srazu, třeba v Chlumětíně, přijdete za mnou a slušně mě o ně poprosíte, tak nemám problém vám nějakou tu samolepku věnovat. Každopádně to by bylo pro toto video všechno, já vám velice děkuji, že jste se na něj podívali do konce, pokud se vám líbilo, budu velice rád za lajčicko, komentářisko, po případě odběr mého kanálu, jestli ještě nemáte. Tady na vás vylítnou momentálně ještě nějaký videjka, takže se na ně 100% mrkněte, jestli jste ještě neviděli a společně se uvidíme u mého dalšího videa. Do té doby, čau čau.